V občanském průkazu mé jméno Pavel Zedníček, ale myslím, že slyší jenom na Čmaňu, tak i já budu říkat Čmaňa a občas vám řeknu, o koho se jedná, kdyby snad někdo nevěděl. Ničím, když na něj teď koukám, ničím nepřipomíná sedmdesátníka, kterým od 1.11. na dalších 10 let je. Ahoj. Ahoj, Teresko, dobrý den. Tak já moc děkuju, že jsi hned po oslavách přišel. Prosím tě, trvali až do neděle, byly to velké moravské oslavy. Byly to, tak velké nebyly a byly pěkné. Byly hlavně krásné. Myslím, že do 6 do rána jsme tam byli. Po té premiéře nebo ještě včera si slavil? Ne, to už ne. Včera už jsem byl doma, už jsme nikdy nic neslavili. Jaké to je hrát? Ty jsi, jak jsme říkali, hrál si svoji premiéru Lakomce v den svých narozenin, navíc výročí divadla, prostě byla to veliká událost, jaké to je, když v hledišti usedne tolik spolužáků, kamarádů, Bolek Polívka, Mirek Donutil tam byl, Jana Švandová na jevišti. Je to lepší, cítíš se jako doma? No, to víš, je to hezké, je to krásné, že přišli, ale to že ještě ta tráma ještě je větší než normálně, protože kolegové se na tebe koukají, se říká, kurňa, ještě ten Bolek to ještě hraje, že jo, v Brně. A jo, Lakomce. Vlastně současně hraje Lakomce. No. Tak co ten bude, co mě bude říkat? A pak byl takový hodně, říkal, zpomal. Vážně, to byla jeho připomínka. To byla připomínka, zpomal, Čmaňo, zpomal. A jinak se mu to líbilo, měl si dobré reference. Byl spokojený, zatím říkal, že dobrý, tak zatím musím to zaklepat, tak uvidíme. Hlavně, co řeknou diváci, že to je důležitý pro diváky, ale nebyli takový ty, já vzpomínám jenom na Karla Hermánka, to musím říct, to už to říkám párkrát, ale jednou kdysi dávno, jsme byli ještě na Zábradlí, tak Láďa Fialka měl premiéru, nějaký nový hry, nějaký pantomimy, že jo. No a teď byl konec a on byl vždycky zvyklý, že ještě třeba hodinu byl nalíčený, jako to klaula na bílo, že jo. Uh-huh. A na tom Zábradlí byla taková dlouhá chodba. Jestli tam znáš trošinku. A oni takhle, najednou, tak se tam sešli, že šli proti sobě. A ten pan Fialka, ten Láděk dělal na toho Karla, dělal tak jako, co tomu říká ty premiéře. A ten Karel nevěděl, nemohl nikam ustoupit, nebo takhle šel proti němu a najednou říká, teda, pane Fialka, vy jeden, vy jste mi zase dal. Tak to ti ale nikdo neřekl. A tohle mi nikdo neřekl, tak jsem rád. Když už jsme tam viděli toho Bolka a teď jsme o něm začali mluvit, já totiž město nikdy neříkal a já si v tom potřebuju vyznat. No. Pořád platí to vaše Valašské království, pořád máte nějaké ty funkce a jak dalece to je cimrmanovština a do jaké míry je to teda reálný? No, to platí to, i když už se moc nescházíme, vždycky jsme na té farmě jsme se sešli a tam vlastně to všechno bylo, vždycky nescházíme, ale král existuje, ten je věčný. Tak jak byste to založili? Kdy? To bylo už v době jako na škole, nebo kdy došlo k založení tady té vaší komunity královské? Když Bolčák koupil tu farmu a začal tam dělat, tak tam se to vymyslelo. No a začalo to tam fungovat. Tam se potom jezdilo, že byly tam ty velikánské akce, byly tam vojenské přehlídky, Trabant tam byl jako velký vojenský auto, takový ten poklop. Jako a byla tam start rakety, my jsme měli první valeskou raketu, Cerka 1. Že jo, no a to, kdybys viděla, to byla dřevěná raketa, to chlapi, někdo to vyrobil a už někdo to byl, teda, a byla postavena tak jako takový svah, to byla asi 2,5 nebo 3 metrová raketa, do toho vezl ještě Barin z Fretin, ty jeho kolegové, že jo, ty lezli dovnitř, měli takový ty obleky, co jsou, když mě hoří, tak mají takový stříbrný protipožární obleky. A ta raketa byla lanem připevněna k traktoru, který byl dole pod kopcem. A to je jako, že start rakety Cerka 1, traktor se rozděl, začalo se kouřit. Ta raketa vlítla asi do metru a půl. Jako, a bylo tam asi 3000 lidí a byla strašná sranda. Takže takový ptákovinky se tam dělávali. No a král Valašský existuje furt. Jako... A ty jsi ministr všeho, víš? Já jsem ministr všeckého. Já jsem generál vzdušných sil. Ano. Taky, takže i ty dcerky nějak jsi teda generál? I ty dcerky, všechno, celé, co je, to je naše. Máme letadlo přece, to víš, že máme letadlo. Nevím, že máte letadlo. Valachia Air Force, to má nás zase kamarád Staňa Matoušek, který vlastně to letadlo, že je to Beechcraft a máme tam výsostné znaky Valašského království, tam je ten Žufánek a Slivovička a Klobásky, to máme nalepený a Staňa, když se někam přiletí, někam prostě, někam do Holandska, a prostě, co to je? No to je Valašské království. A to existuje? Ano. No, takže my jsme letěli, byla světová výstava v Hanovru v roce 2000, nebo kdy to bylo, já přesně nevím. A oni nás tam pozvali.
Jakože Valašského krále, teď si představ. Jako vážně. Na, vážně, no, seriózně. Tam, teď si představ, že my jsme opravdu sedli toho Erald, Staňa, zaknipl, teď tam ještě jednou kapit, a my Boleček, Peca, ten byl jako komoří, kterým tam, vzali jsme všechny ty insignie, co jsou ty královský, já jako tedy minister všeckého, a sedli a letěli jsme, když jsme přistali v Hanovru, tam bylo připravený dva Mercedesy, červený koberec. My jsme tam šli, jak blbci k tomu, se, to byly pancéřovány Mercedesy, my jsme potom dozvěděli. A Boleček měl ještě svého bodyguarda, a mu dali. Ten měl takový to sluchátko v uších, víš? A ty se měl do těch Mercedesů a kolem najeli policejní motorky, policejní nás vezli. Až na to výstaviště, tam se přijeli na naše, do našeho pavilonu, tak tam nás tam vítali Slivovicu a Cimbalovka tam hrála, chléb a sůl, že jo? No, a ten jeho, ten bodyguard furt za ním, metr za ním, s tím Bolečkem. A my jsme s Pecou chtěli dělat takový, že tam po něm skočíme, jestli bude reagovat. Zaplať pámu, že jsme to neudělali, protože to byl nějaký, bývalý nějaký žoldák z Kambodže, nebo se, a ten by nás asi zabil. Pak jsme ještě udělali nějaké jednání na slovenském pavilonu, nějaký bilaterální, měli jsme tam jednání. Pak, ano, pak jsme i s předsedkyní, nebo on tam nebyl prezident toho festivalu, byla tam jeho zástupkyně, tak s tou jsme povídali. A pak jsme sedli do aut, zase motorky kolem nás a letěli jsme, jeli jsme zpátky na letiště, protože Blech říkal, že Valaši nespí, zásadně spí jenom doma. Že žádný, my tam měli nabídku, že můžeme tam v hotelu. Ne, my musíme dom. Takže jsme sedli do těch aut a do toho Éra. Dodnes vidím ty Němce, které na nás mávají. A myslíš si, že opravdu existuje v České republice Valašské království? Herec nejnověji v roli lakomce. Já se k tomu chci vrátit, protože to je věc, kterou máš teď patrně úplně v kostech, v sobě, jako nejčerstvější. Potěšila tě ta nabídka, nebo tě vyděsila třeba na začátku? Jaká je reakce herce na lakomce Moliérova? No tak to je, že mi to potěšilo, taky, jak říkáš správně, trošku vyděsilo. Tak jsem si uvědomil, kolik těch lakomců se tady odehrálo, když ty to zvežneš. František Filipovský, kromě teda, když začneme, vezmeme Funéze. Úplně, když půjdeme do Francie. Ale do Francie, ale Franta Filipovský, Miloš Kopecký, Peťa Nárožný, Viktor Prajs, jo. A další, ty velcí hráči, říkám, kurňa, abych to nepokazil, to musím se, doufám, že se zařadím do ty Bolek polivku teďkom, že se zařadím aspoň do tyhle plejády skvělých herců, a tak jsem měl z toho takovou velkou trému, že jo. Tak jsem to ještě říkal, musím taky říct, že tvůj manžel Kuban Vota byle to režíroval. Ano, tak Tereska, já nemohu říct. Tereska to neříká, ale musím to říct já, a výborně, byla to skvělá práce s Kubou. To ještě mu doma vyřiďovat, neměli časti to říct. Vyřiďím moc ráda. No, protože fakt s Kubou je vždycky, já s Kubou nedělám už poprvé, že děláme si třetí svoji inscenaci, takže a vždycky je s ním bezvaná práce, takže doufám, že to, co se nám podařilo udělat, že se to bude líbit. Nepodařilo, třeba mně se to líbilo vážně moc. Jo. No, jsou tam, máme tam ještě, máme, víme o čem, kde ještě. A to víme ten divák, to, ten divák nám to řekne, takže to budeme opravovat. Hledali jste nějaký speciální klíč, protože přece jenom já si opravdu myslím, že ty nejsi člověk, který by v sobě tuhle vlastnost měl. Je to dobře, že ji nemáš, mohl teda ho stavět znovu, anebo ti to bylo jako líto, že ten pocit neznáš, nebo ho znáš, pocit lakomství, tak, ne, ty vůbec, myslím, nevím, co to je teda být lakomej. Ale jak si k tomu víš, kde jsi to tam v sobě kutal, ten pocit? No, tak zkoušením jsem to kutali jsme to s Kubou. A potkal se ty v životě někdy s nějakým fakt velkým lakomcem v životě? Měl jsi třeba nějakou předlohu v životě? Takhle ne, já to spíš, podívejím se kolem sebe třeba, když budem sedět v hospodě. A budem platit a někdo dá líško třeba 40 korun dobrý a někdo dá si ještě hára o 10 halířů. Tak tam už začíná třeba taková malá lakota, kde, nebo já taky rád říkám, když třeba, já nevím, stojí něco 25-40, tak řeknu, to je 25, to je dobrý. To vidíš, jak ty lidi naskočí, a když řekneš 25-50, taky se tváří, sice dostal desetník, ale tváří, ale to už tady tam to začíná, si myslím, víš? No, nevím, no, je to takový malý postřeh, že by tam by to mohlo takhle být, no. Na jevišti se potkáváš s Janou Švandovou, no, se svojí spolužačkou, která úžasně vypadá, je skvělá. No, věď. A věď, vypadá famozně, Jana, úplně. I když se ani dívám zblízka, vypadá furt v tom mladě. No, ty to můžeš posoudit. Byla se podívat i ta druhá Jana, která tě leta provází vlastně v takové vaší éře, myslím Janu Paulovou. No, nebyla, protože byla ve Francii, byla v Paříži.
ale ona taky říká, že zásadně na ty premiéry nechodí, což já to kvituji, to je v pořádku, protože ta premiéra přece vždycky něco malinko jiného, že jo. Ale přijde až na to další představu, až to bude mít trošku zajetý. Sama taky, když dělá Lady Oscar, tak taky ještě ten člověk je nervózní, když to zvýšně to, že... Takže... Já tím jenom otvírám to téma vlastně celé té vaší éry s Janou Paulovou, kdy to začalo. Vy jste přece po dlouhou dobu byli, nevím, jestli ještě jste jako vyloženě jevištní partneři, vyloženě jak jevištní manželství. Teresko, to začalo, když to vezmu tak jako, tohle rok 94 jsme naskoušeli Natěrače, ještě v divadle ABC. Předtím jsme se samozřejmě znali a takhle, ale tam to začalo. No a pak jsme s tím Natěračem jezdili, hráli, pak Jednička na jednu dobu si říkala, že už to udělala, jako, že ne, že bude, měla kapelu svoji, tak jezdila s kapelou. Ano, já jsem říkal, a ty se mi vrátíš. A ona se vrátila, a od té doby jsme, pak přišel Kalich, a od té doby jsme začali, už máme spolu, já několikátou komedii. A pořád hrajeme spolu. Tak ona má teď Lady Oscar, ani spolu, ani bez sebe. No a já mám teď tohle konce. Kdyby nás někdo onemocněl, nedej bože, tak aby bylo co hrát taky v tom. Já se spíš ptám, protože to ne s každým může vzniknout takové to mužsko-ženské partnerství na jevišti. Co to je v té vlastnosti druhého, že tě to jako chytí, baví? Víš co, ona je úžasná v tom, že za prvé je to ženská do nepohody. Že jdeme na ty zájezdy, víš co, co obnáší, jako zájezdy, to jsou dlouhý 200 km tam zpátky, odhrát představení. Nikdy nemrčí, vždycky je to všechno ve srandě. A ona miluje srandu. A na tým věště, když se, a ještě miluje to, že když se něco tam pokazí, něco zapomene, tak to je pro ní, no to je... Tak opak vzrušo. Vzrušo a okamžitě začne jednat a to je taková sranda a to mě baví právě s ní. Teď si můžu říct historku teda? No pojď zkus to. Bude to trošku delší. Víš co, já totiž svoji historku chci celou. Výborně. Moderátor dnešního pořadu právě řekl po písničce. Jdeme na to. Tereska Kostková. Slíbil nám historku, nechali jsme si na ní celý jeden vstup a Pavel mi před chvilkou řekl, já jsem ji zapomněl. Tak chápu, je mu čerstvých 70, ale nevěřím mu to, hned si zase vzpomněl. Takže je to tady, Pavle, co jsi nám chtěl říct, víš to ještě? Ne, jak jsem mluvil o tom, že Janička vždycky, když něco ano. se stane, nevíš, jak to, že to miluje. Jana Paulová, kdyby posluchač teď dorazil. Jana Paulová, to je můj kolegyňka. Když jsme hráli v Žižkovském divadle, to bylo letos, bylo takový poprvé, jsme hráli pod Žižkovskou věží. Ano. No, venku. Na letní scéně. No, a měli jsme tam představení, který se jmenuje, Orgasmus. To se jmenuje Bez předsudku, ale on je původní název, je Orgasmus. Orgasmus bez předsudku, jo. No, já teda, když si píšu do kalendáře, já se tam napíšu Orgasmus, a když mi někdo zeptá, co děláš 25. Já mám Orgasmus v Brně. No, ty teď zkoušej v divadle Sex, no si svatojanské, mám taky napsáno premiéra Sex. No, to je kratší než Bez předsudku, že já píšu Orgasmus, je to. No, ale tak to jsme právě hráli po tou věží a přijde ke konci druhý pohled. A já tam mám, tak rozložím noviny a jedna se mě ptá, kdo to je v těch novinách. A já mám říct, to je Beckham. Uh-huh. No a já to otevřu a tak koukám, a on říkal, kdo to je? A já říkám, ježišmarja, on se jmenuje. Já to hraju 500krát, jsme to hráli už. Já jsem z toho Beckhama, mě furt šel hlavou Blumenberg, což byl, to byla název figury, kterou jsem hrál před 20 lety, oslavnost fotbalového brankáře. To je bezvadný, a to by fakt nikdo Blumenberg. Nevěděl. A já, jak on se jmenuje, já jsem debil. A teď Jana to nemůže napovědět, tak dělal, jak kdybych věděl, tak to... A teď jsme, a pak najednou mě šeptl jako Beckham, tak já říkám Beckham. No, ano, výborně, no a co dělá? Říkám, no kope. No a kopáč v novinách, a teď, on to neví, on to není, on kope, nekope tak, a kope nohou. A pak jsem měl říct jednu jedinou větu, ale pozor, je to Angličan, jakože ona neumí anglicky. Je to, a to já jsem neřekl. A teď jsme zůstali proti sebe sedět, Jana nevěděla co, já on nevěděl co. No a jsme seděli a Jana se věděla, no tak, nic, no tak to, já tady nebudu, promiňte, teď to těm divákům, promiňte, my víme úplný prd. Takže to řekla divákům, tak, já, no, tak si uděláme pauzu, ono stejně už je 3 minuty no, do konce, tak tam už tam nic zajímavého není. A zvedla se a šla a říká, a dokončí to. A nechala mě tam sedět na tý posteli. No to je šílený. A já jsem říkal, a co já taky nevím, tak já jdu taky, dejte si pauzu. Vážně? No, a lidi řvali smích, a bylo
bylo to hezky, bylo to krásný a tak od té doby, ale nezapomenu toho Begema už nikdy v životě. To je jedna z nejkrásnějších divadelních historik, jakou jsem slyšela, no. A že jich taky máme na kontě hodně. No. Naším dnešním hostem je Pavel Zedníček, herec. Vidíš, já se stále vyhýbám tomu, co se tě ptá každý, kde se vzalo Čmaňa. Jo, to se tě ptá každý, no. A já se tě zatím neptám. Jo? No, ale můžeš. Ale můžu, víc, tak, no, tak kde se to vzalo? No, protože já to slyšela moc krát a pořád jsem to nějak úplně nepochopila. Tak je to, no, já to nechápe nikdo. To je, já už to říkám teda asi po 150 tisíc krát, jo, ale to nevadí, to řeknu. Byla škola, jamu, něco jsme zkoušeli na provázku s Mirkem Donutilem, s Váťou Skoupalem a Bolek tam byl samozřejmě, a ne, Bolek říká, Čmaňo, pojď sem. Takže jsme dívali, jako, říkali, no Čmaňo, pojď sem. Tak a Míra mu říká, prosím tě, proč mu říkáš Čmaňo? A on říkal, když se na něho podívej, to je dcera Janžurová. No, vidíš, a takhle no, všichni no, stejí čumču. A tady na to já vždycky tady, koukám, a to no, je ten for, ano. A to je ten for. Je to je vtipný. To není logicky, to nemá ne. Něco, a když jsem říkal Ivošce, říkal, a proč jako, říkal mi Ivošku, já nevím, jeho to tak napadlo. Tak od té doby to tak, a proto jsem Čmaňa, mě rodiče jsou, byli staří Čmaňovci, no, ségra je Čmaňovka a takhle, takže furt jsme všichni Čmaňa. To už se prostě chytlo i v rodině. To se chytlo, no. I když, ono nějaký Čmaňa, když se podíváš do nějakého slovníku, no. Dá se najít, no. Že to pro nějaký roští, nebo Čmání, nebo víš, jo, něco to jako něco, je. Něco takového je, ale Bolek to, je to, teda, to zkrátil, říkala Čmaňa, takže je to Čmaňa. Já jsem říkala Toničkovi si dneska, říkám, jsou dvě, jo, on ráno povídá kurňa mami, a já říkám, no vidíš, a to je druhé slovo, které patří k našemu hostovi, kterého dneska mám. Čmaňa a kurňa jsou dvě slova, která mě evokují vlastně Pavla Zedníčka. A taky vidí kurňa říká spousta lidí a já to mám prostě spojený s tebou. I tvůj pořad se tak potom jmenoval. No, jak já nevím. Já jsem, to je výrazný, že něco řekneš. Není to zprostý, je to naše, víš, je to poražím. Ty jsi vyrůstal v baťovských domcích, viď? Ne, my jsme baťovský byli jindy, my jsme byli na mokré, my jsme mokrá. A proč tam toho Baťu mám někde spojenýho? Nebo si no, protože Zlín je baťovský, ale Baťa postavil. Ale vy jste nebydleli v těch domcích přímo. Já myslela, že jo, že se tě zeptám, jak to uvnitř vypadá. No, tak to... Já ti řekl, vypadalo tam v těch jiných domečkách. No, jak to tam vypadalo, tvé dětství? Pěkně. Ale hlavně my jsme nebyli přímo ve Zlíně, ale tam je Mlacová, Mokrá a Paseky. Mm-hmm. A Mokrá je mezi Mlacovou a Pasekama. Mm-hmm. To je takový údolíčka, tam byli, a protože tam ta dostala práci a on ZPS, což byly závody přesného strojírenství, mm-hmm. tam postavili takový půl domky. No a ze zahrádku si všim žury a tam jsme byli, Baťa se stavěl ve městě, my jsme byli... Ale byl to stejný princip v podstatě ale ty domečky byly úplně jiný, ty jsou trošku, to jsou takové ty baťovsky, jsou takový krychličky, že jo, tam bude to půl domek nebo čtvrt domek, tam neuvěřitelné, a on to Baťa to postavil za týden. No, to je frajeřina. No a takže tady jsem vyrůstala té Mokré. No a nikdy ti nenapadlo buď teda směr obuvnický, anebo být po tátovi? Teď já jsem vyštudoval kožařinu. No tak vidíš to, já mám kožařskou průmyslovku. Já bych byl, kdybych nešel, by se nepodařilo na školu na jamu, tak jsem dneska byl možná někde ve fabrice, ve svitu, tenkrát byl svit. Takže ty jsi šel tím směrem. Já jsem dělal kožařskou průmyslovku, já jsem dělal obor obuv gumová, takzvaně pryžová. No vidíš, já bych vyráběl tam gumáky, tenistky, no, vidíš, potřeboval, no. A bavilo by tě to? Ne. Ale protože tam byla tak veliká celá klika, že tam právě byl nějaký profesor Jančařík a další profesory Kronďák a Měřínský, který ty chlapy tam měli, založili dramatický kroužek. A to je za to může ta škola. Já to děkuju, že jsem tam šel a že se takhle to stalo. Člověk se nemá bránit, věď, některým krokům, že možná i když vypadají, že nevedou tím směrem, no, tak tam vlastně vedou. No a oni tam byli ten kroužek a najednou jsme něco udělali, nějaký Shakespeare, nějaký koláž ze Shakespeara, nějaký scénky a druhý den měla být technologie, takže bychom měli učit o šicích strojích a takhle. A ten profesor Jančařík mluvil o tom divadle, co viděl ten den předtím, to hrají někdy v Lípě nebo kde. Mm-hmm. A on říkal, člověče, za ten herecký výkon, který jsi včera udělal, by se nemusel stejně ani herec divadla pracujících ve Zlíně. A to byl ten spouštěč toho, že se začal se pídit, podívat, jak si existuje nějaká škola. Pak jsem měl kamaráda, který byl v Brně, na škole vysoký, mě přivezl jsem přihlášku, tam je jamu. Říkám, co to je? Janáčko, akademický u mě. Ha? No, tak jsem tam jel, zkoušky, naším jsem to neřekl,
Rodičům to neřek a jenom se říkal, já jdu do Brna, co to bude dělat? Říkám, já jdu na zkoušky na jamu, co to je? Janačková akademie muzických umění, a protože jsem hrál na klarinet, ano, tak mamina se mě zeptala, a ty tam budeš hrát jako na klarinet? Říkám, ne, mami, jako můza, jako umění vůbec, víš, a jako na divadlo. To jeď, on jsem odjel, vrátil se zpátky, my jsme byli, měli kovárnu, tak byli, naši byli na kovárně, já se vracím, zapušil jsem na vrata, tata otevřel vrata, díval se na mě, on byl takový ochotník, víš, podíval se na mě takový malinký plišatý, říkal, tak co, udělal jsem nebo neudělal jsem? Říkám, tati, že prošel jsem všema třema kolama, takže budu čekat, jestli mě vezmu nebo ne. On se mě podíval, říkal, že kdybys neudělal, bych tě kopl do řídí. Tak to bylo první ocenění a pak mě to přišlo. Velký ocenění. Já jsem vyskočil v kuchyni, málem jsem rozbil luster v kuchyni a mamina přišla, a jak si představíš finanční stránku věci? No, říkám, já půjdu dělat, půjdu makat a šel jsem do sliváren, protože tata druhý den přišel a říká, ve slivárně spadlo železo chlapovi na ruku, usekl mu to tři prstiska, půjdeš tam dělat. Já jsem šel ve sliváren, já jsem navážil železo do pecí, 2,5 měsíce, vydělal jsem si tykrát asi 2,5 tisíce korun, no a šel jsem na jamu a pak jsem ještě druhý rok tam dělal znovu, abych si vydělal ještě na další studie a... No a tak a už takhle to frčí. A to už jsem se učil něco do školy, dějiny divadla a takový ptákovinky, no. Takže to byla ta kožařina, která mě tak k tomu vlastně dovedla. Já teda musím říct, že já tě poslouchám s otevřeným srdcem a ušima a očima a moc chápu, proč mají u nás všichni rádi herce Pavla Zednička. Ježiš, ty jsi tak to nepřeháněj, Teresku. Kdysi jsem se mé sestřenky, jenom o rok starší, jsem se jí ptala, jaký to je, když je někomu 20. Tak prosím tě, Pavle, jaký to je, když je někomu 70? No, holka, co ti mám na to říct, no... Jak říkám tam v té komedii, velkomce, že vypadám jako dobře, a jak to říká na Frozina, tak já říkám, no, mě je to možný, ale na všechno, co si vzpomenu, je nejméně 40 let starý. Však jsme vzpomínali 30-40 no, let, když si vzpomínal na no, začátky. No, no. A já vzpomínám tak ještě na pana Rudu Hrušinskýho, staršího teda. Nejstaršího. Nejstaršího. Když jsme něco točili takový písničky pro suprafon, jmenovalo se to, ježiš, teď už se nespomenu, to jedno, ale on tam zpíval takovou krásnou písničku a měl tam slova a přišlo stáří. A já, když jsem to viděl, kdyby jsi to viděla a slyšela, jak byl na to stáří naštvaný, on byl takový to, a přišlo stáří, tak byl tak naštvaný, tak mi to teď připomnělo, že taky jsem trošku na ně naštvaný, ale ne, Pedle, my jsme mladí. A mladí, cítíš ho někde, protože fakt nevypadáš. Máš energii, humor, takhle, hele, kondici, nebo musíš nějak udržovat se? Já takhle, jak vypadám, už vypadám od 15. To je pravda. To vždycky už... Protože vypadáš právě strašně mladě. Vypadáš jo, pořád stejně. Mladě. Nárožka o mě říká, že má křicht jak jezdeckou holínku. Vypadáš právě výborně, udržuješ se v kondici, hlídáš si stravu, ale hraješ ne, ještě to... tenis. Hraju tenis, no, když se udržuješ kondici. Hraju, no tak jako plavu a občas no, teď jsem začal trošku s golfem, jsem mlátit tu hulku do toho míčka. No tak podívejme no, se. A tak občas to tak, já, že bych jako, že měl vyloženě cvičil, tak to ne. To tam se počítá všechno. No, no. A je takhle, je to třeba kořínek po těch rodičích, o kterých jsme mluvili, no. Nebo je v tom ta moravská slivovice, nebo to je mýtus? Já myslím, že to je taky míšuň všeho. Tak ještě, mamina teda už nás opustila, ale tatík ještě pořád no, žije. No podívejme, a kolik je tátovi? 97. No tak říkám. A rozhodl si tady pro dostovky. No a takže asi to, mamina, když něco slíbí, tak dodrží. Takže ještě nedávno ještě skypoval, skypuje, telefonuje, všechno je, tak tatíček drží, no tak uvidíme, no. A vždycky, když mu něco je, tak mě volá, říká, člověče, mám takový pocit, že má děru na plucách. A říkám, jakou děru, dýcháš? Dýchám, že tam děru nemáš. Mám, chtěl by to doktora. Tak jestli si postěžuje, a pak je to v pohodě a no, je to dobrý. No, byl se táta podívat v divadle nebyl, na premiéře, nebo to už takhle to už, nejezdí? To už nejezdí, to už by asi nezvlád, ale protože má hůčičky, že má no, přece jenom tohleto. Ale taky na sluchátka vždycky mě sprnul, i když jsme ho se posadili do první řady, aby dobře slyšel a dal si na sluchátko, že se nám stejně, že blbě mluvíme. Že špatně mluvíme, že máme líb mluvit. Že on nerozuměl. Říkám, ale všichni mluvili ostatně, teda rozuměli všichni v divadle. No, já ne, špatně mluvíte.
No a bylo. Ty jsi dokázal nejenom zkoušet lakomce titulní roli, o které jsme tu mluvili, ale do toho si, pokud vím, točil seriál, tak na co se můžeme těšit? Co jsi do toho zvládl? No, je to takový seriál, asi 8-dílnej, jmenuje se Einstein. A je to, myslím, že docela zajímavý. Nevím, do jaký míry to už můžu prozradit. No tak můžeš určitě navnadit. Takhle je to o Einsteinovi asi ne. Je to ne, je to jeho pravnukovi jako pravnuk, aha, jako Einstein, je to profesor, který toho hraje Vojta Kotek a musím říct teda šikovně, moc hezky. Anička Polívková, to je myslím takový tým jako kriminalistů, já jsem jako jejich šéf a ještě Vička Vojzefíková. No a on ten Vojta, jako je to takový, je to jeho vlastně pravnuk Einsteina, chytrý, vzdělaný profesor na škole, vyučuje a všechno, ale má jakože předpověď, že málo se dožije věku. Aha. No a ještě má jako různý, jaký tohle něco provede, nebudu říkat, ano, co, no, něco provede, ne, ano, ano. Něco provede a my si ho vezme do týmu, že on nám pomáhá řešit ty různé kauzy. Jo. Víš, takže myslím, že to bude se zajímavý a říkám, Vojta je výborný. Musím ho pochválit jakokoliv, až mě trošku štve, že je tak dobrý. Váže se nějaká historka k tomuto období krásnému? Teď tu tak ti zazářili oči, že to byla krásná doba, když jsi to naspívával. No, to je taky hodně let. No, tak Teresko, hodně, no. Říkám na všechno, co si vzpomněli, 40 let starý. Ale vynořil se mi hned Fešák Hubert. No, s tvým tátou, jsme tam měli Voják na skorách, nemohl chytit a s Fešákem. To bylo tak nádherné natáčení a ta doba vůbec je krásná. A já bych ještě, kdyby ještě byl čas, kdyby si mohli ještě nějaký takový bijáček natočit, protože to je opravdu radost. Fešák Hubert, no. Byl to pěkný. Kdyby ses teď, máme na to už jenom chvilku, tak teď z toho všeho, co jsme dotkli, povídali jsme si o pár obdobích, ale spoustu jsme jich ještě vynechali za těch 70 let, tak kdyby ses mohl jedno vybrat, kam by ses třeba na jeden den vrátil teď, kdyby ses mohl jako kouzelným prstenem někam přenést, tak kam by ses přenesl? Na Provázek, do Ústí, tady k Panoptiku, do dětství? No já bych určitě, no asi na tu Mokrou, kde byla ta rodinka, byla ta máma a ségra a tam jsme začínali, protože tam byla taková bouda, rodiče postavili jako boudu dřevěnou, my jsme potom, když jsme vyrostli, tak jsme si z toho udělali vet klub, to je jako to Mokrá vet je anglicky, já to vymyslel, já jsem chytrý, no, jasně. Vet klub, na tam jsme promítali filmy, já jsem si udělal papíry na promítání. Vážně? Ty jsi promítač taky? No, jsem promítačem, no. Já to můžu promítat kdykoliv, ale to už dneska už na těch, to už nejsou ty mašinky vůbec. To je právě skvělé, že umíš to starší, že no, umíš tu technologii retro, to se ocení. Tetra se jmenovala, myslím, ta promítačka, to se musel vyndávat, že u ty kotouče. A to byla jako nějaká bouda, takový kulturáček, jevišťátko, velký plátno. Tatík mi tam vyrobil takový ten pult ovládací, takže já jsem pouštěl do toho Beatles, mezi tím, když jsem vyměňoval ty kotouče, že s tím filmem. To jsi byl i DJ. Já jsem byl i DJ takový. Pro děcka jsme hráli odpoledne Vinetu a večer jsme pouštěli Bergmana. Víš, a to nebylo pro kamarády, tam normálně mohli normálně, chodit, to za koruny jsme tam prodávali normálně lístky, že jo, to stálo půjčení, asi 20-30 korun na ten večer do filmu. No takže tamhle to období, kde to všechno podstatně vznikalo. A tam někam se váže i období klarinetu, o kterém jsme mluvili, a i třeba to létání, ta tvoje vášeň k létání, nebo to přišlo později? To létání přišlo později, klarinet, já jsem začal na housle. Ještě houslista. Já jsem jako, že začal na housle a pak já jsem chtěl být, můj první sen byl takový, že bych chtěl sedět v první řadě jako klarinetista a saxofonista orchestru Karla Vlacha. To bylo takový můj, že tam vždycky postavím a odehraju si nějaký solo. Tak jsem dělal zkoušky na konzervatoř v Brně a pak i dokonce v Roudnici nad Labem, ale to byla vojenská, možná ještě existuje, ale oni tak se musel podepsat, měl bych podepsat 10 let, že musím být na vojně. To už bylo do uniformu, to ne, to už jsem utekl. No a takže jsem šel tu kořařinu dělat. Ale klarinet ti zůstal? Klarinet zůstal, já jsem potom přišupačil na Štěbenec, no a já jsem vyštudoval, já bych mohl, to vlastně mohl k tomu ještě vyučit.
vyučovat, já mám komplet všechno, takže 9 let jsem chodil, dokonce jsem měl koncert velikánský, když jsem hrál Zamilované klarinety, takový solo, ve velkém kině, bylo pro asi 1000 dětí, kteří tam chodili, tam byly takový výchovní koncerty a my jakože z těch hudební školy jsme tam chodili a hráli jsme jim tam, já jsem tam šel do toho velké jeviště, měl jsem takový ten stojánek s notama, jak jsem tam vešel nervózně, tak byl větříček, tak noty mi spadly až do propadliště, tam do orchestřiště, tak mi tam nějaký dětský mi to přinesl a pak jsem si teda zahrál, takže tak to bylo takový, strašně to bylo hezky, takže tohle to období takového to hledání a všeho, tak to je tam Mokrá Zlín, no. Děkuju, Pavle, moc děkuju za tvoji návštěvu, za spoustu krásných vzpomínek, zážitků. A teď ještě, jestli ještě jednou můžu... Mnoho, můžeš všecko, jsi oslavenec. Já ještě musím poděvat svý ženě. Ano, za to, že to se mnou všechno vydržela a že mi udělala krásný narozeniny ještě a připravila to a že je prima. Takže to ještě musím poděvat. My moc Hanku zdravíme, protože takhle bez toho pozdravení ženy by to ani nebyla úplná blízká setkání. Jo. Teď už jsou úplně blízká. Pavle, mě už zbývá poslední věc. Dát ti dárek. A protože každý host dostává dárek. Ale ty jsi oslavenec, tak dostaneš ode mě tady náš deštník, který tady máme. My náš. Deštníček? A ten nedávám každému, deštník. Jo, a potom dostaneš skleněnou kostičku s pamatováním na dvojku, s mým podpisem a Český rozhlas dvojka. Tak ty máš dva dárky oproti jiným hostům. Jo, já mám dva, jo. Ten deštník je teda jako... Tady navíc se nedostal ještě nikdo. A podepíšeš mi ho? No určitě. Se těším. Naším dnešním hostem byl Pavel Zedníček Čmaňa. Děkuji za návštěvu. Já taky, mějte se krásně. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.